Čtvrté kolo divizní soutěže proti sobě svedlo v sobotu 12. září SK Štětí a fotbalový klub Ostrov. Domácí si po debaklu v posledním kole v Českém Brodě 5-0 brousili zuby na první body v soutěži. Ale byl to hostující hráč, který zahrál na pravou tyč štětské branky hned v úvodu. Domácí se dlouho hledali. A teprve až v 19. minutě přišla ke slovu střela Jakuba Píchy k bližší tyči, kterou gólman Dominik Vaněček vytěsnil na roh. Šance se střídaly na obou stranách. Tomáš Bursík ale možnost dostat hosty do vedení promarnil. Branku netrefil. Ve 37. minutě se obrana Šití nedohodla, kdo bude hrát, a z ničeho nic se na Václava Seilera řítil Martin Matoušek, který dostal hosty do vedení 1-0. Vyrovnání a první gól v soutěži vstřelilo Štětí ve 40. minutě. Miroslav Miller načasoval přihrávku na Tomáše Beláka, který zkušeně srovnal na 1-1. Ještě než se mužstva vydala do kabin občerstvit, tak to svojí pověstnou pravačkou zkusil Marek Polák, ale branka po střele z dobrých 25 metrů z toho nebyla. Hned po změně stran to byli domácí, kdo si vypracovali šance. Na přetažený roh z levé strany číhal u zadní tyče Marek Polák, ale míč mu na nohu nejlépe nesedl. Další možnost měl Jiří Neumann, který tlačil míč do sítě i očima, ale ten ho neposlechl. V 59. minutě se hosté snadno dostali k míči a neštěstí bylo na světě. Lukáš Jankovský se dostal před obránce a upravil na 2-1 pro Ostrov. Šití muselo zase dotahovat a vyrovnání na 2-2 se dočkalo v 70. minutě. Brankář hostů poslal nedovoleně k zemi Adama Brůžu a kopala se penalta. Proměnili Tomáš Belák. V 85. minutě přišel šok pro domácí. Po dlouhém autu se do míče opřel Jakub Dušek a málem protrhl síť. 3-2 pro hosty. Štětí mohlo v poslední minutě vyrovnat, když se hezky před gólmana dostal Lukáš Janovský, ale neuspěl. V úplném konci mohli hosté ještě zvýšit na 4-2, ale Štětí podržel Václav Seiler. Bylo to ale málo platné, protože Ostrov vedení 3-2 udržel. Jiří Štěpán, trenér hostů, 3-2 jste vyhráli, stejně jako před rokem, takže určitě se budete vracet až tam někam ke Karlovým Varům hodně spokojený. Určitě jsme spokojení za 3 body, jenom tou právě minulou sezonu jsme tady vyhráli 2-1, ale taky obranku. Každopádně strašně těžký utkání, myslím si, že s hodně kvalitním soupeřem. Když to jenom v rychlosti shrnu, tak si myslím, že Štětí s 0 body tam nebude dlouho. Ten soupeř byl kvalitní, my jsme se dostali do vedení a pak vlastně jsme dostali po chybě v prostředku, jsme dostali gól na 1-1, takový byl poločas. Dokázali jsme dát gól na 2-1 v druhé půli, z penalty soupeř snížil na 2-2. Pak byl obrovský boj na hřišti, bylo tam hodně osobních soubojů, bylo to vyhecovaný, ale to k fotbalu patří a myslím si, že diváci si přišli na svý a zaplať pánbů nebo štěstí pro nás, že jsme dokázali proměnit krásnou střelu Duška na 3-2 a ten zápas jsme vlastně otočili na svou stranu a jak jste říkal, vezeme si 3 body a určitě velká spokojenost. Tak jo, já myslím, že to stačí, vyčerpávající odpověď, děkuju a gratuluju k vítězství. No, hodnotí se mi to těžce, protože za stavu 2-2 jsme měli několik ložených šancí, ale prostě typologicky te hráčů, který je schopný dát gól nebo prosadit se v tom zahuštěném prostoru, je tady absolutně minimum. Proto ten soupeř, každý jeho break, který je taky pro nás smrtící, takže z pohledu toho si myslím, že jsme nezaslouženě prohráli, ale zaslouženě, protože ty šance my neproměníme. No, to je pravda, ale na druhou stranu ten soupeř trestal naše chyby, které jsme dělali často, že jsme odevzdávali míč jak žáci. Například při druhém gólu. No, samozřejmě ta situace nejenom druhého gólu, ale troufnu si říct 3. gólu, tak tam by to mělo být daleko víc zahuštěný, daleko větší důraz do toho souboje. Prostě my tam koukáme, čekáme a nebylo to jenom o těch situacích, ale i odražený míček, který v tom zápase vzniká, i tak všechny vesměs měl soupeř, který byl rychlejší ve hře, rychleji zareagoval, takže jako z tohohle pohledu si myslím, že oni byli fotbalovější. Já tam ještě vidím jednu věc,
A to je Jiří Vokoun. Když se podívám do minulosti, tak ten dával 2-3 góly za zápas, což tam teďka není. Což není hraje futsal. No tak to je druhá otázka. Já se k tomuhle, aby jsme se vymlouvali, že tady Jirka je nebo není, tak to je prostě, teď tady není, tak se nedá nic dělat, tak musíme hrát s tím, co je. No tak samozřejmě bude dobrý, jestli někdy naskočí, nebo kdy, nevím, jak ten futsal, kdy mají zápasy, ale samozřejmě je to klíčový hráč pro nás. No. Po čtvrtém kole je na čele SK Český Brod 10 body. Druhý je Arsenal Česká Lípa s 9 body. Třetí FK Baník Most jsou s 9 body, ale má před sebou dohrávku se Štětím. Na posledním 16. místě bez bodu je SK Štětí. 15. je FK Olympie Březová s 1 bodem a na 14. místě se 3 FK Brandýs nad Labem. Další program SK Štětí. Ve středu 16. září v 16.30 dohrávka v Souši s FK Baník Most Souš. Autobus vyjíždí ze Štětí ve 14.30. A pak v neděli 20. září zápas na Meteoru s výkopem 10.15, odjezd v 7.45. Domácí utkání je na programu 29. září, kdy Štětí doma přivítá FK Se Kolouny, výkop tradičně v 10.15.